Tady je Tomáš Holčík pro Mobilemania z Las Vegas. Koukáte se právě na iPhone s nasazeným doplňkem Oloclip a vidíte, že mám rybí oko na klasickém iPhoneu. Tak to je to takový doplněk nacvakávací se dvěma čočkami, takže můžete si vybrat. Toto je klasický iPhone bez žádného příslušenství. Teď tam nacvakneme takové trošku širší ohnisko, a které je docela v pohodě, ale je tam nějaké zkreslení, a pokud chcete opravdu extrém, tak je tady rybí oko a s tím už opravdu můžete natáčet velmi zajímavé záležitosti. Pak ještě můžete eventuálně oddělat jednu čočku. Zase to tam nacvakneme. A v této chvíli je to makro. Takže můžu jít opravdu na velmi blízko. Teď jsem v podstatě nějaký centimetr od čočky a mám makro objektiv. Takže to vše v rámci jednoho malého zařízení Oloclip. Cena by měla být okolo 70-80 dolarů a opravdu zajímavý doplněk pro všechny s iPhonem. Samozřejmě podmínkou je, že nemůžete mít iPhone v žádném obalu. Nasazuje se to skutečně úplně přesně na klasický iPhone, který je zcela bez obalu. To je tedy Oloclip pro Mobilemania Tomáš Holčík z Las Vegas. Cesu.